kapitola 0 až 20a, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1, vymaluj, spočítej a napiš. Tak, na co já budu prohlížet cvičení číslo 1? Jo, abych zjistil, co je s Vandou. Vando, Vanda má ve váze 16 konvalinek, 6 konvalinek ji uvadá. Tak to jdeme znázornit. Začneme zeleně, takže na číselné ose 16 skoků, 16 políček, máme 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, zrovna zapíšu na to bych mohl zapomenout. 16. Uvadá, mínus. Čili když uvadá, ne, ne, semhle ne, musím zpátky. Jedna uvadla, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. I hned zapíši. Tak, kolik zůstalo, takže to je jako ta žába, která to musela doskákat od té modré až na začátek. Takže to je k té čáře rovná se 10. 16 minus 6 rovná se 10. Tak máme první, dál tady máme verču. Verču, tak verčo. Kolik verča? a tady je verča. Verča má 18, osmi uvadá. Tak, 18. K čáře 10 a takhle sem by to bylo 16, 17, 18. 8 uvadá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uvadlo, zůstalo 10. Ještě si potom vezmu pero a ten celý příklad zapíši. Takže 18. Ještě přepnout. Tak, teď už to půjde. 18 minus 8 rovná se 10. Dva řádky jsme udělali. Hanku zkuste sami.